Pěš? Super! Suchý náček. Připravit! Pozor! Jedem! Start! Postory mačka! Tak! Šup! Jedem, protože já jdu tam zpáčtí do toho! Tak, tak, tak! Dobře, už to házej! Házej to už! Házej to už! Strčí nejdřív do týhle pak i zmačky. Podívej se, o kolik hody bys přišla. A jedem, hodí. Dávej mi si to na krátko, to je daleko lepší. Nemačkej to moc. Ty vado, já přijím vola z během týdne. Oči na houbě. Všichni mají oči na houbě. To je Vončo, to jsou přesuny tohleto. Je poslední. Neslyším žádné nadšené ano. Ano. Lukáši, nadšené ano. Ano. Tři, ještě nadšenější. 2, 1, teď. Zrychle to trošku. Utíkej. 4 minuty, Máro. Super, no. Ano. Ano. Běž. Maka! Ještě hodně. Díky. Díky, hezky letěl. Zrovna. Start! Pozor, start! Ano. Utíkej dál, utíkej. Ještě můžeš, že jo, tak běž. Ano. Ano, budeš moc. Nesmíš si svůj. No, ať jdu to jako dál. Připrav se, poběž, pořád poběž, běž, běž. Luke! Pozor, start! Hoď, občané! Ať mě držou, držou! Jo. Běž. Utíkej. Tak, dobrý, paráda. Běž. Hej, Andrej, už jdeme.
Pozor! Start!